této kategorie je 554 Milan Jurka. Takže Milane, červený koberec na pozici číslo 1 je tvůj. Vyskoč, vylez, pomožte si nahoru kucí. Jsou věcných i finančních cen. Tohle byla velice našlapaná kategorie, no. Tady rozhodovali opravdu vteřiny a jak vidíte na takové trati vteřinka sem, vteřinka tam a je to bedna nebo není. To prostě s tím nic neuděláme. Tak přátelé, teď tady mám kategorii, já jim říkám divočáci, tamhle na mě ukazuje, jakože jednička, ale máš pravdu, já s tím souhlasím. Ale kategorie je prostě fakt brutál. Ale to bude za chvilku.